Ne, pověs nám to. Ptá, ptá, ptá. Ptá, ptá, ptá. Ptá, ptá, ptá. O. Povídej. Povídej, Izzy. Tu mi říct, ne. Tu mi říct. Není s těma bráchama nuda? Ne. Ne? A už jsi velká holka? Ne. Táta je doma? Ne. Dostala jsi dneska jedničku ve škole? Ne. Už jsi byl rok? Ne. A jsi holka? Ne. Jsi holka? Jo, ale už řekla, že jo. Mami. Máma, no. A, to je ostuda tohle, ale. Hele, pánové. Tak ještě něco řekni. No, tomu se i to nasměje, tady tomuhle. Tady někdo bude brzo brečet. Já. No, dva bojovníci. Pak jeden z vás padne hlavou na stůl. Tak, jdeme na koupačku. Ahoj, Izzy. Ahoj. Ne. Jej mi papa. Nebo mi pošli pusu. Pusu. Midurec. Pusu. Tak čau.